Jeden pas, spousta destinací a ještě víc příběhů. Jsme Dany a Klárka a v Pas a pusu tě vezmeme do života v zahraničí. Mezi kufry, sny a zážitky, které stojí za to žít. Měli bychom si zařídit znělku. My nemáme znělku. No máme. Jakou? Jo, máme, aha. My ji totiž tady neslyšíme, ale máme vlastně znělku. Máme Boží, už jsem si zapomněla. Máme pro vás skvělou zprávu pro všechny, kdo chcou jet do Austrálie, a to je ta, že Česká republika a Austrálie letos obnovili znova program Working Holiday. A Danča tam 2 roky zpátky byla, takže ano, nás ty provede. samý víza. Jako je pravda, že když oznámili vlastně to, že ten program končí, Work and Holiday Visa, tak jsem byla trošku jako sas, protože vlastně mi to přišlo hodně zvláštní, protože z České republiky a vice versa mohlo jet tehdy 500 lidí. Takže mi to nepřišlo nějak jako moc na to, aby se to muselo rušit. Takže jsme trošku tušili, že to bude jenom nějaký, než se to prostě dovyřídí, a že to teďka teda znovu obnovený. Myslím, že to obnovovali minulý měsíc nebo předminulý. Podle nás jsme se o tom bavili. A myslím, že budou ještě i lepší stroje, protože se pořád tak nějak jako mluví o tom, že by to mohlo být jako úplně bezvízový. Ano, jedná se o tom, je to ale strašně na dlouhé lokte, už se o tom jedná několik let, a je to vlastně princip té nové dohody by bylo to, že vlastně mezi Austrálií a Evropou by byl volný pohyb osob a obchodu. Což já si nedokážu představit upřímně, protože už takhle, jak jsou ty víza omezená lidmi a počtem lidí, kolik z každé země může na ty Work and Holiday víza vjet, tak už takhle je to, třeba z Česka zase takový zájem není, protože já vím, že když se obnovovaly ty kvóty, tak já jsem se hlásila na konci kvót a věděla jsem ty čísla, tam jako za tolik lidí nejelo, ale třeba když si vezmeme Irsko, Ameriku, to jsou země, kde ty lidi fakt tam jezdí a Austrálani už toho mají docela plný zuby. Jako tolik Australanů do Evropy zase jako nechce, jo? Jako why? Takže oni jsou jako by na dovolenou, ale nechcou úplně pracovat, takže podle mě by tam bylo extrémně přelidněno. Ale dokud se tady tohle, jestli se to vůbec stane, tak do té doby se teda budeme bavit o Work and Holiday Visa. Jestli to někdo sleduje, tak teďka momentálně o tom, co se budeme bavit, tak to jsou informace, které se vážou k červnu 2026. Takže jestli na to někdo kouká, prosím vás, všechny informace si najděte, nespolíhejte jenom tady na to, a určitě k tomu dám PDF-ko se vším vypsaným, ale do popisku dáme třeba odkaz. Disclaimer. A hlavně odkaz na ty stránky, kde si to můžete sami zjistit, jaké přesně platí tak, zrovna jako, podmínky. Jo, ty se můžou klidně změnit. Ale zkušenosti moje o tom, jak to bylo, tak s těma se ráda podělím. Tak rovnou asi se pustíme do toho a já se teda jenom zeptám, proč jsi rozhodla jet do Austrálie? Já musím říct, že já to říkám vždycky a všude, když se mě na to někdo zeptá. To je takový sen, který já jsem vlastně ani nevěděla, že mám. Já to nikdy jako nebyl plán, nikdy to nebyl můj nějaký jako sen se tam přestěhovat. Já si myslím, že to bylo tak jakoby pro mě out of reach a takový jako nepředstavitelná věc vlastně se přestěhovat někam tak daleko a tak jako do úplného jako snu, že já jsem nikdy vlastně ani si to nedovolila jakoby snít. A byla to vlastně všechno úplná náhoda. Rok 2025, myslím, 2024, a jeli jsme s přítelem, protože naši kamarádi se tam přestěhovali, Irové milou se stěhovat do Austrálie. Ale jo, já se nevím z toho ještě za sluníčkem. A oni vlastně mají stejný ty víza, jsou to ty subclass 462. To jsou ty, které jsem měla já taky na český pas. Tak oni se tam vlastně přestěhovali, pro mě to bylo úplně jak jako do Austrálie, jsem úplně na to koukala, přitom sama už jsem v zahraničí bydlela, takže by to teoreticky pro mě neměl být takový jako surreal věc, ale přijeli jsme tam s přítelem jenom vlastně navštívit na 3 týdny s tím, že jsme udělali road trip po jihovýchodní, severní východ. Prostě udělali jsme už na to epizodu. Jihovýchodní Austrálie, Jihovýchodní Austrálie, takže na to už jsme dělali celý podcast, takže když zascrollujete, tak tam všechno informace jsou. A tak jsme vlastně udělali ten 3týdenní road trip a musím říct, že třeba jako po 3 dnech, co jsme byli v té Sydney, tak my už jsme tak nějak věděli. My jsme se na sebe jako podívali, říkáme, hele, jako máme problém. A věděli jsme jako, že tady bychom chtěli prostě aspoň ten rok si tady zažít, protože mě to úplně jako pohltilo úplně, já jsem si připadala, jak bych žila úplně v alternativní realitě, že to byl úplně takovej
jiný svět, já jsem si pořád připadala jak ve snu. Já jsem si fakt myslela, že já se jakoby probudím a vlastně to se vůbec jako nestalo. A já jsem se hrozně bála to, že jako probudím. A pak jako ty 3 týdny jsem tam byla taková jako to. No a my jsme vlastně se vrátili zpátky v prosinci, tohle jsme byli 3 týdny během listopadu, na začátku prosince jsme se vrátili a hned jak jsme se vrátili, protože o ty víza si můžeš požádat, když nejseš v Austrálii, když jsi mimo, takže jsme přijeli domů, zažádali jsme oba o víza, přitom má britský pas, takže on to měl jednodušší v mnoha věcech, protože Británie s Austrálií mají zase jiný jako jiný deals, mnohem lepší, než je právě pro nás. A začali jsme vyřizovat víza a bylo to fakt jako ráz na ráz. Jediný, čeho jsme litovali, bylo to, že už jsme si nezbalili ty věci rovnou, když jsme tam byli poprvé, protože jsme museli absolvovat ten let celý vlastně tam znova. A zpátky zase znovu. A v té době jsme měli plán vlastně, že se budeme stěhovat do Londýna. Všechno jsme měli zabalený s tím, že v lednu se stěhujeme do Londýna. Takže jsme se jako řekli, hele, jestli tady ty zabalené věci prostě pošleme s náma do Austrálie, nebo jestli se přestěhujeme do Londýna, tak to už je vlastně jedno. Prostě smlouva byla vypovězená, takže jsme si v podstatě mohli dělat, co chceme. A fast forward do Londýna jsme si vlastně přestěhovali, jakmile jsme přiletěli z Austrálie. Takže to byl celý příběh tady zatím. Nebylo to vůbec nic, co jsme nikdy plánovali, prostě během 3 týdnů bylo všechno jako vyřízené a v lednu jsme letěli. Co se týče teda těch víz. Tak, let me tell you. Ano, proveď nás procesem. Proveď nás procesem, no jsem to zepsala, protože je tady jakoby hodně specifických věcí. Na to, abyste si mohli zažádat o Work and Holiday Visa do Austrálie, subclass 462, který jsou s českým pasem teda, tak musíte mít mezi 18 až 30 lety. Musíte splňovat podmínku, že máte čistý trestní rejstřík, musíte si o ty víza zažádat mimo Austrálii, musíš mít ukončený vyšší vzdělání. Tady tuhle informaci si double checkněte, protože když já jsem se hlásila, tak tam bylo, že musela mít ukončený 2 roky vyššího vzdělání. Že úspěšně dokončené 2 roky. 2 roky, dobře, tak jsou to 2 roky, myslím. Prosím ještě před to, jestli musíte mít diplom nebo ne, ale za mě to ještě bylo, musíš mít ukončený 2 roky vyššího vzdělání, čistý trestní rejstřík, musíš mít jazykové dovednosti. To znamená, musíš mluvit anglicky. Ty se dají dokázat několika, já jsem upřímně ty testy různý nevyhledávala, protože já mám vlastně univerzitu v Anglii, mám 2 diplomy od téma, takže já jsem jim tam jenom vlastně poslala transkript mých diplomů, statenula jsem tam, že jsem vlastně studovala v Anglii anglicky a to jim jako stačilo. Ale pokud nemáte, tak přímo na jejich stránkách jsou vypsané všechny certifikáty, které oni přijímají a můžete si to udělat i v Česku, i v Anglii, není to vůbec problém. To je skvělý, no, protože to vlastně, já vím, že mi o tom hodně lidí psalo a já jsem vlastně na to nedokázala úplně odpovědět, protože já jsem těma testama procházet nemusela. Já jsem chtěla do Austrálie, takže já jsem se zjišťovala o těch testech a právě dají se dělat i v Česku, já nevím, stojí to asi 6 000 a jediné, co tam je, tak oni mají vlastně hranici, nad kterou se musíš dostat aspoň. Takže tam, že musíš mít třeba průměr aspoň, já nevím, 4,5 bodů tady z toho testu. Takže jako jenom si zjištěte, jakou úroveň angličtiny potřebujete, jaké testy potřebujete, ale není vůbec problém to udělat. Takže není to nic těžkého. No a pak musíš mít na účtě minimálně 5 000 australských dolarů. Což máme jako 2,5 tisíce liber, tak to máš nějakých 70 000, cca. Jdeme rychle počty, nepřesné. Ale tip, takový jako trošku šméčkový, ale prostě dělá to tak jako většina lidí, jako pokud nemáte 70 000 na účtě, jakož samozřejmě asi nějaký ty peníze potřebujete na letenku a bydlení, k tomu se dostaneme, musíš mít nějakou rezervu, prostě tam nemůžeš jít jako s holým zadkem. Tak jestli prostě nemáte zrovna ty peníze na účtě, tak se dají, budou po vás chtít vlastně výpis účtu. Ale váží se to třeba k tomu 1 dnu, zrovna kdy třeba posíláte ty víza. Takže pokud vám den předem někdo prostě pošle peníze a vy si ten další den prostě vyjedete ten výpis účtu, budete tam mít to datum, tu částku, vytisknete si to, hned ty peníze můžete poslat zpátky. Jo, tak jenom říkám, že možnost to je. Neříkám, že já jsem to dělala, ale je to někdo, ale je to tady, jo, nechcem někdo tady použil proti mně, ale prostě takhle se to jako může udělat, jo. Je to, jo, není to asi úplně nejvíc legální věc na světě, ale
ve finále je to proto, aby oni věděli, že v té zemi jako přežijete. Že, jako, že se o sebe dokážete postarat minimálně těch pár týdnů, zvlášť měsíců, než si najdete práci. K těm vízům se taky váže zdravotní prohlídka, ale ta není pro všechny. Jenom pro ty, co jsou blbečci a jako já a zaškrtnou tam blbou odstavec. Ale ne takhle. Já jsem totiž, když jsem ty víza dělala, tak oni tam hodně kladou na to, že jsou tam prostě lidi, kteří tam v podstatě budou prospěšní. A ať už to je prospěšný prací, charakterem, whatever. Hodně ty víza jsou tak jako stavěný na tom, že tam jsou vlastně lidi, kteří budou pracovat, kteří mají třeba práci, co je na essential list, což znamená, je to list povolání, kterým třeba v Austrálii chybí, nebo o kterých by tam chtěli víc, a ty lidi mají jakoby víceméně přednost. Z Česka tolik nával není, takže tam podle mě vezmou každýho, ale já už v hlavě, OK, musíš si vymyslet něco super, a já mám vlastně vystudovaný pedagogickou střední školu. Učitelka ve školce není to, co bych chtěla dělat, ale mám to vystudovaný, mám z toho diplom, takže jsem jim tam napsala, protože je tam i otázka, co bys teda v té Austrálii chtěla pracovat, tak jsem jim tam napsala, že jsem otevřená tomu být učitelka ve školce, protože to je ta pozice na tom essential listu. No jenomže práce ve školce znamená práce s minoritou, práce s jako menšinou, která je prostě lehce zranitelná, takže samozřejmě chcou prohlídku. Zdravotní prohlídka, prosím vás, koštuje 5,000 korun i víc. A je to pouze v Praze, nemůžeš jako žít doktorovi, aby ti podepsal bezinfekčnost nebo něco takového, musíš jít do speciálního střediska, kde ti dají posudek, musíš se otestovat na HIV, na žloutenky, krve, prostě všechny choroby, co si můžeš jako vymyslet, udělají ti rentgen plic, takže musíš na rentgen plic, odběr krve a musíš jít na to na specializovaným středisku v Praze. Oni ti přímo jakoby pošlou adresu, kam máš zajít, stáhnou tě tam, podle mě to bylo tak 5,000 nebo 7,000 korun. A jsou tam docela čekačky na to, takže já jsem ještě, jak jsem byla mezi Vánocema, tak to bylo ještě, že jsem na tohle musela čekat, pak jsem musela čekat na to, až oni mi pošlou ten posudek v angličtině, já jsem ho musela přidělat k těm vízum, které už jsem měla odeslaný, a pak až mi vlastně přišlo potvrzení, že jako OK, můžeš jet. Takže a já jsem si to zpětně říkala, proč jsem to tam prostě napsala, že by mě vzali i bez toho, víš, ale takže jestli vyloženě opravdu nemáte v plánu pracovat s dětmi nebo s nějakýma minoritama, tak to tam radši nepište. Jako ušetříte si peníze, stres a čas, protože já jsem na to fakt čekala jako docela dlouho, bylo to otravný a není to vlastně jakoby potřeba, jo. Takže to jsme tak nějak u toho, co potřebuješ na ty víza, a teďka se dostaneme k tomu, jaký jsou omezení, protože těch omezení, myslím, že o tom lidi často jakoby nemluví, prostě vědou na work and holiday víza, juchu, ale já myslím, že a tady v té epizodě bych docela chtěla jako vyzdvihnout ty pozitivy a o tom, jak je to strašně skvělá zkušenost, ale i o tom, jak je to hrozně složitá zkušenost a hrozně jako těžký a pořád tam skáčeš jako through some hoops a pořád tam něco, co musíš, jako, co máš jako v hlavě, že musíš splnit nebo cokoliv se může pokazit, a ty restrictions jsou právě ta alfa a omega toho celého té zkušenosti, a to je, že teda víza jsou na 12 měsíců, což s tím jako jasný, že se počítá, ale je tam omezení to, že musíš pracovat u jednoho zaměstnavatele maximálně 6 měsíců. Takže ty tam vlastně přijedeš, chceš pracovat, a ať už to je prostě jakákoliv práce, ať už chceš pracovat v kavárně, ať už chceš pracovat, půjčovat surfy, ať už chceš pracovat v kanceláři a budovat si třeba tu kariéru, navázat na tu kariéru, tak pořád tam máš to omezení a oni to moc dobře víjou, že můžeš pracovat jenom 6 měsíců. A v reálném světě, kdo tě najme na 6 měsíců? Nikdo, pokud to vyloženě není jakoby kavárna, restaurace, ale tam je zase problém ten, že oni tam mají nasmlouvaný lidi už na sezóny dopředu. Takže anebo tam chcou právě Australany, protože jdeš do australské kavárny, chceš tam mít radši někoho jako Australana, aby tam posílil ten vibík, prostě surfařský toto,
anebo tam chceš mít někoho, kdo vlastně jako tam je taky novej, nic jako pořádně, když se jako tam neviděl, mluví úplně jiným přízvukem, že jo, já to zase chápu, jo. A tady to omezení je tam skrz to, aby prostě přistěhovalci nebrali Australanům práci. Jo, je to prostě, je to podle mě fair. A myslím si, že kdyby tady tohle omezení bylo ve více zemích, tak možná na ty imigranty se tolik nenadává, ale jako být v té pozici není příjemný, jo. Jako je to téměř next to impossible si najít práci. No, ale ještě jsem tady chtěla inkludnout, že existuje sponsorship a 88 days se tomu říká, jsou dvě rozdílné věci. Sponsorship, já to možná teda zmíním spíš, jak se budeme bavit o práci, ale těch 88 days, 88 dní specified work, ještě se tomu říká remote work? Ne, ještě se tomu říká nějak. My jsme tomu, 88 days. 88 days, my jsme tomu referovali ještě úplně jinak. Ale znamená to, že když strávíš 88 dní prací v nějaké lokaci, která jakoby není metropole a není to jakoby... To většinou sever Austrálie. Většinou je to sever, kde prostě nemají ty lidi a snaží se je tam narvat a je to většinou třeba nějaký sbírání něčeho na farmě. Je tam jakoby list prostě toho, co to je, já nevím, většinou to jsou ty farmy, sbírání třeba čehokoliv, kokosu, whatever, sázení něčeho, je to prostě 88 dní práce, kterou si oddřeš a oni ti za to povolí víza na další rok. Je to vlastně jeden ze dvou způsobů, jak si prodloužit víza a je to ten pravděpodobně nejčastější. Já jsem tohle nepodstupovala. Zpětně si říkám, že možná jsem mohla hned na začátku, ale ono je to hodně, jako jestli to máte v plánu dělat, tak doporučuji prostě přiletět, odpracovat si to a pak začít jakoby budovat ten život tam, protože my jsme vlastně přiletěli, těžko jsme scháněli dům, těžko jsme scháněli práci a najednou prostě nechceš už pak uprostřed toho odejít na 80 dní, odejít nikam na sever Austrálie, tam si to odpracovat a zase si hledat byt a práci znova. Tohle si myslím, že je něco, co jsme možná mohli trošku líp jako vykoumat, takže ty pro vás, jestli máte v plánu stát díl než rok, tak odřít si to prostě hned na začátku. Ale my jsme trošku věděli, jako, že to prostě na rok, takže vlastně nás to asi nějak ani jakože kdyby jsme dostali díl, dobrý, ale věděli jsme, že ten rok je takový, jako co tam chceme být, takže jestli tam chcete být na rok, tak 88 dní nějaké farmářské práce, o to se nemusíte starat. Dostáváme se teda k tomu, přijela jsem do Austrálie, co je potřeba zařídit, protože my to moc dobře víme, kamkoliv přijedeš, ať už přijedeš do Anglie, ať už přijedeš kamkoliv. Můžu tě jenom vrátit k tomu sponsorshipu? To je těch 88, to ne, je ten, nebo sponsorship je ještě něco jiného. Já se tomu asi vrátím skrz tu práci, aby to dávalo smysl, ale sponsorship a 88 days jsou dvě rozdílné věci a všechno dovysvětlím. Ale my teda obě známe, že když se přistěhujeme někam, tak musíme zařídit spoustu administrativních věcí a jinak to s tou Austrálií není. Takže první věc, co potřebuješ, ať přijdeš kamkoliv, simka. Jo, já zase dám do toho PDFka simku, kterou jsem měla já, teďka už si to providera upřímně nespomenu, ale prostě klasika simka, ceny jsou téměř jako totožný, jak všude jinde, takže zařídit si simku, jinak nic nebude. Pak v Anglii máme NIN, National Insurance Number, v Austrálii TFN, Tax File Number, a je to v podstatě australský daňový číslo. Dá se pracovat i bez něj, jsem slyšela, ale budeš odvádět mnohem víc na daní. Takže zařídí si to okamžitě, normálně přes internet. Na Austrálii je jako dobrý, že hodně věcí se dá zařídit jako přes internet, nemusíš nikam volat, jo? To je fajn. Pak si musíš zařídit vlastně superannuation, což většinou ti pak práce zařizuje, ale je fajn se na to podívat, což je vlastně odvody na důchod, nebo pension, je prostě penze. A kdo přijde na tady tyhle víza, takže vlastně, když máš český pas, tak nejseš eligible, nemáš přístup k Medicare, což je v podstatě zdravotnictví obecně, takže jsi tam vedený v podstatě jako samoplátce a musí být pojištěný, takže všechno pak jde z pojištění, takže vybrat si nějaký fakt dobrý pojištění, ať tam má i prostě surfy,
Jo, prostě kousne tě žralok do zadku. Jo, jako, a pojistit se i na takové věci, které nepotřebuješ pojištění kdekoliv jinde, protože fakt jako jsou tam pavouci, jsou tam hadi, stát se tam může cokoliv a může tě cokoliv jako jakýkoliv zvíře napadnout. Hodně se tam surfuje, dělají se vodní sport, takže být fakt na všechno pojištěný, protože by se to hodně mohlo prodražit. No a dostaneme se teda bydlení, asi jako první, protože když si vzpomenu, tak bydlení vlastně byla úplně první věc, co jsme řešili, když jsme přijeli. A bydlení, jako já řeknu takhle, záleží hodně, kam chcete se přestěhovat. Já konkrétně jsem se stěhovala do Sydney, což na Bondi Beach. Takže jo, jestli někde je těžký sehnat bydlení, tak je to v Sydney na Bondi Beach. Samozřejmě, že si tam šla. Jo, takže já věřím, že jinde třeba v Austrálii to může být jinačí, ale co sleduju po TikToku, internetu, tak je to všude hodně podobný, jo. Možná někde na severu, kde těch lidí tolik není, tak je to třeba jednodušší, ale tady opravdu ne. A je to běh na dlouhou trať, je to drahý a je to prostě upřímně vysilující, protože je to ta první věc, kterou potřebuješ. My jsme couchsurfovali u kamarádu na gauč týden a pak si nás přehazovali prostě, kde jsme mohli být, tak jsme vlastně měli štěstí, že kamarádi, jejich kamarádů jsou naši kamarádi a nechali nás prostě bydlet u nich týdny, spát na gauči. Ale jestli tam přijdeš sama, tak prostě hostel, nebo facebookové skupiny a minimálně ze začátku prostě jít do Subletu, což znamená, někdo vyjel třeba právě na těch 88 dní a má volný pokoj. Přesně, jo, to se tam děje hrozně často. Takže právě jak se tam všechno střídá, lidi tam jsou většinou třeba jenom na rok, nebo dělají těch 88 dní, tak se tam všechno prostě rotuje a šance, že se přidáš na Facebooku do, já nevím, jo, Bondi Beach, Accommodation Bondi Beach Sublets, tak šance je, že tam něco najdeš, je velká, ale je to fakt prostě třeba jenom dočasný, že třeba na těch jako pár týdnů. Mezi tím si teda musíš najít bydlení. Jsou dvě možnosti, jít do spolubydlení, což bych doporučila, i když já jsem to neudělala, tak jít do spolubydlení je prostě mnohem jednodušší. No, jako jo, je to, já nevím, ale v mé hlavě je to asi jednodušší, že nemusíš hledat prostě ten byt, který pak musíš zařídit a starat se o strašně moc věcí a když jdeš někam do spolubydlení, kde zrovna třeba někdo odjede a odstěhuje se, tak ty vlastně vezmeš jeho pokoj, nájem, jo, a už to jede. Ale my jsme vlastně s přítelem hledali, že jsme chtěli bydlet vlastně sami, i když ono to ani nebyla pro nás priorita, ale tím, že nějak jsme říkali, tak jo, zkusíme to a kdyby to nešlo, tak prostě půjdeme do spolubydlení. My teďka v Londýně bydlíme taky ve spolubydlení, takže my proti tomu jako nic nemáme. A je to teda fakt jako, zaprvé chodí se na ty viewings, oni to myslím říkají inspections, a jdeš se teda podívat na ten byt. Jo. Když nějaký najdeš, tak se tam přihlásíš. Webovky, při který jsme jeli, tak byly hlavně Flatmates, facebookové skupiny, anebo já to zase dám do toho PDF, je tam přímo jakoby Rightmove, myslím, nebo něco takového. A tam jsou přímo jakoby properties, který prostě se můžeš přihlásit, jít na to viewings. A já si myslím, že za celou dobu, co jsme tam byli, jsme třeba hledali bydlení okolo měsíce 100%, tak jsme šli třeba na jsme měli třeba 8 viewings jeden den a museli jsme se rozdělit, aby jsme to jako, a všichni jsme to jako natáčeli. A ty tam přijdeš do toho bytu a tam třeba už se vede fronta z toho bytu až do ulice a tam jako až daleko se to vede a třeba 100 lidí se jde podívat na jeden byt. Ty krása. A ty tam stojíš a říkáš si, ty vole, tak jako kdo z nás to. A pak na čím víc viewings jdeš, tím už ty lidi znáš. A někteří odpadnou a říkáš si, našli bydlení, good for them. Takže úplně poznáváš ty tváře, jako pořád to jsou ti sami lidi a většinou, když je to třeba studio, nebo když to one bedroom apartment, tak jsou to většinou couples, takže už se tak jako vždycky do sebe už tak jenom kývneš, jo, zase jsme tady. Ale nejhorší část toho je, že vlastně tam je advertizovaný nějaký nájem tohoto bytu na měsíc, nevím, 2000 dolarů, jo? Ale na tom viewing se tě pan táta inspektor zeptá, nebo ten, jak se mi říká, ten agent se tě zeptá,
na kolik si vážíš tohoto bytu? Kolik bys zaplatil za ten nájem? A dostaneš přihlášku, vlastně, aby si vůbec mohla zažádat o ten byt. A napíšeš tam do kolonky, jako na kolik si vážíš toho nájmu, tak tam musíš napsat vlastně, kolik jako přeplatíš ty ostatní. Je to informace, která pak není dostupná, takže nikdy nevíš, za kolik vlastně pak ve finále ten nájem byl. A zároveň musíš do té přihlášky napsat něco o sobě. To je úplně prostě jak kdyby někde na seznamce jako se snažil prodat, jo, prostě jsme klidní, žádný party, jo, nemáme psa, nekouříme, Pořádní. jo, přesně tak. Musíš mít většinou nějaký i reference od ostatních, třeba od kamarádů, od bývalého landlorda. A triky je taky to, že musíš zaplatit třeba 6 měsíců dopředu, je úplně běžná věc, nebo že se ti podívají prostě na bank statement, musíš jim prostě vyjet svůj výpis účtu, aby se podívali, kolik máš. A nejhorší je, když nemáš práci, protože my jsme vlastně hlavně hledali první bydlení a pak práci, když to tak nějak jako lineárně, ale nezměnilo se nic, že jsme prostě neměli práci, jsme dali oba výpovědi z práce, aby jsme se mohli přestěhovat do Austrálie a prostě 2 lidi, co nemají práci, chcou byt. Nevypadá to úplně dobře. Vždycky to dáš někomu, kdo prostě tu práci má. Takže proto právě ty bondy se docela zvyšovaly. Místo 3 měsíců zaplacení nájmu dopředu bylo 6 měsíců zaplacení nájmu dopředu. Nikde po nás chtěli třeba celý rok. Ty kráso. Všimli jste si, že nemám práce? Jakože, jo, že fakt to byl boj. A fakt až do jako měsíc a půl se tady toto jako řešilo neustále, až pak se s náma prostě slitoval tam vesmír a našli jsme byt, který nikdo nechtěl, protože byl v 8. patře bez výtahu. Aha. A jako já jsem tam vymilovala, on byl úplně skvělý, ale opravdu 8 patr. 8 pater a ještě byly 2 sety schodů vlastně venku, jo, takže byl to extrém. Ale pro mě vin, protože náš jediný soused měl zlatýho retrievera, který jsme pak hlídali celý rok. Takže jo, pro mě naprostá výhra. A ještě jsem měla hezký zadek. Z toho, jak jsem ty schody musela šlapat pořád, jo. Takže pro mě naprostý win, jo. Teďka si tyho nespomenu, kolik jsme platili za nájem, že to bylo míň, paradoxně, než platíme teďka v Londýně a ještě za spolubydlení. Takže Sydney na Bondi Beach. Tak byt pro nás platili jsme míň, o trošku míň, než teďka platíme vlastně ve spolubydlení. Kousek jako od centra Londýna, takže je to docela jako zajímavý takhle, ale jak říkám, jo, prostě není to nemožný si najít byt, jako není to nemožný, ale zároveň je to náročný a je to asi jednodušší prostě jít do toho spolubydlení, jo. Nevím. Co nějaké práce s bydlením už? Je na farmách třeba nabízí rovnou už i ubytování, nebo? Já si myslím, že když jedeš na těch 88 dní, tak častokrát právě ty farmy už řeknou, že je tam spolubydlení. Ale co jsem slyšela, ty historky, tak je to většinou jako crazy. Postel, bunk bed s 8 dalšíma lidma, jo, že to takový ty prostě, jo. Takže tam se fakt jdeš vyspat, oni jsou ty, pokud nemáš vložení štěstí na nějakou skvělou práci, tak těch 88 dní je to fakt jako dřina, že pracuješ od rána do večera. Normálně to máš zaplacený, jo, ale pracuješ fakt od rána do večera v tom vedru a jsi pak třeba na pokoji s 8 lidma, kde není jako aircon, jo. Ale jako to jsou prostě zkušenosti třeba, co já mám od těch kamarádů, ale věřím, že někdo má úplně skvělou zkušenost, půjčuje někde jet skis nebo půjčuje někde surfy a je vysmáte, jo. Takže hit and miss, fakt tam záleží, kdy chceš jet a jestli je zrovna nátřesk. Protože většinou všichni jezdí přes australskou zimu, což je teďka. Jasné, no. A tak si odpracují těch 88 dní, protože vlastně na severu je pořád jakoby teplo, v Sydney už teďka je třeba trošku zima, takže všichni odjednou těch 80 dní, tím pádem tam je nátřesk a už to tam dávají do jednoho pokoje a už se tam těžky najít práci, takže fakt záleží, no, kdy tam jedeš, co za práci chceš dělat. Ale když se pobavíme teda o té práci, konkrétně hledání práce v Austrálii, a já se teda konkrétně budu bavit o Sydney, ale myslím, že stejný nebo podobný to bude jak v Melbourne, Gold Coast, tak jakoby všude jinde, jakákoliv metropole. Tak já jsem tam jela s tím, že bych chtěla se rozvíjet v sociálních médiích.
a chtěla bych se rozvíjet v marketingu, i když to není, co jsem studovala, já mám vystudovaný herectví, ale tam jsem věděla, že tam pšenka nepokvete. S těma vízama to vlastně nešlo téměř vůbec, takže já jsem si tam udělala pár kurzů, ale řekla jsem si, že to bude takový můj jako gap year, že to bude prostě jenom rok, kdy prostě budu dělat, co já chci, naučím se pořádně surfovat, zdokonalím se prostě, nebo budu se rozvíjet těch sociálních médií a hlavně si tam pořádně jako užiju. Já jsem to tam měla užít, já jsem tam nejela budovat kariéru, ale jela jsem tam fakt na můj jako vysněnej prostě rok, co já bych si představila, tak ten jsem tam zažila. Ale říkala jsem si, OK, tak původně jsem teda jakože teda kavárny a to, ale tam jsem hodně rychle zjistila, že jsou tam prostě nasmlouvaný ty lidi už sezóny a sezóny dopředu, že tam prostě jdou na léto do kavárny, anebo že tam jsou právě Australany. Jak říkám, jo, může se stát, že tam prostě někde se uvolní místečko a budeš mít štěstí. Ale já jsem dělala, že asi větší teda šanci budu mít, když něco teda asi umím, tak abych to tam využila. A že třeba to bude lepší. Takže jsem hledala práci v marketingu, social media agencích, prostě dělat a pracovat jako social media manažer, nebo social media coordinator, nebo social media specialist, cokoliv. A většinou jsem teda hledala přes LinkedIn, to byla alfa omega všeho, takže doporučuji LinkedIn nebo Indeed, ale na Indeed jsou většinou práce právě takový spíš ty sezónní. Jo. Takže jsem a všechny kontaktovala na Indeed, na LinkedInu, musíš mít fakt CVčko jako propracovaný, já jsem a všude ještě posílala portfolio, prostě jak kdybych tady v Anglii scháněla práci, s rozdílem tím, že veškerý telefonáty, co jsem dostala zpátky, a bylo jich docela dost, takže je vidět, že tam opravdu ty lidi jako chcou, tak ale první otázka, kterou zároveň končil hovor, byl, jaký máš víza? Jo. A jakmile slyšeli, že jsem na work and holiday víza, OK, sorry, prostě hledáme někoho, kdo tady bude díl než 6 měsíců. No, a já to úplně chápu, protože to trvá 2 měsíce, než se vůbec ten člověk zaučí, než vůbec jako se nějak tam dá dohromady, než se tam zajede. A pak jako 4 měsíce si odpracuje a čus, jakože pro ně to je absolutně nevýhodný. Takže tam fakt jako 95% hovorů, třeba za den jsem dostala třeba 8 hovorů, já jsem se přihlásila fakt na stovky těch prací a jako 95% toho končilo s tím, že sorry, prostě work and holiday víza, máš aspoň britský pas, nebo máš aspoň nějaký jiný pas, nemáš papa. To bylo jediné, co jsem si říkala, poprvé, a co jsem si říkala, jako, že jsem si mohla teda asi zažádat ten britský pas, kdy už jako na něj mám právo, ale to bylo fakt jako takový, že sakra, a byl to hodně, to je takový to, jak to má, já nesnáším takový to, když mi někdo nedá ani šanci, že ať mi dá šanci, zjistí, že nejsem ten pravý člověk a je to úplně v pohodě, ale když mi ani tu šanci nedá, tak to bylo tak strašně discouraging, že to už fakt jako někdo volá a to už prostě víš. A jako nejlepší, když se ti zeptou aspoň na začátku, ale když se ti zeptají na konci celého toho interview a pak řeknou, tak to vlastně nic, tak to je čím jako nejhorší. Každopádně myslím si, že mi to fakt trvalo 1,5 měsíce, možná 2, než jsem opravdu práci dostala a asi jako, jestli se někdo chce věnovat takhle jako marketingu, social media management, tak agentury, i moje kamarádi, co tam vlastně pracovali v marketingu, tak hodně jich pracovalo v agenturách. Takže asi tam oni mají totiž třeba agentury pak postavený, když je to už nějaká třeba jako větší, tak mají třeba offices i třeba v Anglii nebo v Evropě, takže už tam mají možná tu myšlenku toho, že OK, tak ty tady můžeš pro nás pracovat třeba ten 6 měsíců, rok, a pak třeba můžeš pracovat vlastně, když se přestěhuješ zpátky, jo. Takže už tam je trošku nějaká taková ta jako možnosti toho. Takže jsem nastoupila do Digital Marketing Agency, prošla jsem vlastně celým pohovorem, asi 3 koly, úplně běžný, jak kdyby se hlásila kdykoliv jinde, s tím, že mi teda nabídli smlouvu a nabídli mi ji teda na rok, s tím, že ono, když tam pracuješ těch 6 měsíců pro jednoho zaměstnavatele, tak jsme vlastně zjistili, že to dá trošku jako obejít. A že když ti ten zaměstnavatel napíše někam na government dopis, že tě vlastně v té firmě potřebuje, tak si tě tam může nechat díl než 6 měsíců. Takže je to docela jakoby běžný, ale že tam musí prostě fakt jako udat důvody, proč jsi vlastně essential pro ten jejich tým a nemůžeš překročit jakoby neovlivnit to
neovlivní to délku tvojich víz, tvoje víza jsou pořád na 12 měsíců. Jo. I kdyby ti napsali, že teda jako jsi nepostradatelný, tak pořád musíš na konci toho roku, že na tom nezáleží. Ale jako teoreticky, kdybys pak chtěl, tak vlastně můžeš pracovat pro tu jednu firmu až do konce. Já jsem se nakonec rozhodla, že pro jednu firmu dokonce pracovat nebudu, protože jsem zjistila, že vlastně ta agentura asi není úplně pro mě. Měla jsem tam strašně moc klientů, třeba 20 klientů na mojí hlavě a hodně z nich třeba někteří mi právě hodně bavili a někteří to bylo třeba jako marketing pro žaluzie. Jo, firmu se žaluzima, nebo prostě poštovní schránky, jo. Že to už bylo taky, říkám, OK, tak možná pro mě bude lepší věnovat se něčemu, čemu jakoby rozumím, ať už je to prostě fashion, design, nebo něco prostě tady v tomhle odvětví, to už jsem třeba dřív dělala, takže pak jsem se přesunula in-house. Už vlastně to bylo jednodušší, paradoxně, protože když oni už vidí, že máš tu zkušenost té Austrálie a že už jakoby víš, jak věci fungujou a ještě ti třeba doporučí ten zaměstnavatel, protože jsme se rozešli jako na good terms a říkala, že obvolá třeba své kamarády, co má kdekoliv, až mě doporučí, napíše mi doporučení, takže mi napsala doporučení a vlastně mě vzali hned jakoby o týden později do in-house pozice a dělala jsem social media specialist pro designovou firmu Home Decor, takže to bylo skvělé, takže jsem se jakoby movenula in-house. Takže jo, normálně dá se budovat prostě v Austrálii kariéra. Není to, že jakoby přestěhuješ si do Austrálie, musíš musíš na farmu nebo musíš prostě do kavárny, když jako nutně nechceš a můžeš tam a často si myslím, že když máš fakt nějaký zaměření, tak je to pro tebe výhoda. To já jsem se chtěla zeptat právě a já jsem nad tím přemýšlela nedávno, že vlastně všichni lidi podle mě mají takový mindset, že přijdou do Austrálie a přesně jdou hotely, bary, kavárny a hledají takové ty právě pozice, jako kde nepotřebuješ tu kvalifikaci a tak právě si říkám, že tam musí být strašně jako nával na tady tyhle pozice, ale kdykoliv už jdeš jako do něčeho, co je více specializované, tak to paradoxně vlastně může být mnohem lepší pro tebe a mnohem jednodušší najít něco. Jako čím větší níž specializace, tak tím paradoxně si tě tam váží, nebo ne paradoxně, váží tím tam mnohem víc a vlastně ti tu práci tam chcou najít a chcou tě tam zaradit a chcou, abys tam zůstal co nejdýl. Takže místo toho, aby tě pak, tak jo, čau, prostě rok odjel, papá, měj se hezky, tak si tě tam pak jako chcou nechat a chcou si tě tam zaháčkovat, ať tam prostě zůstaneš, protože třeba jako farmaceutické firmy, doktoři, jo, jestli jsi doktor a chceš se přestěhovat do Austrálie, proboha, tak tam budeš úplnej bůh, jakože, že oni jsou tam fakt jako doktorů i učitelů, ale tam fakt nemůžu říct, prostě já nevím, jo, já jsem tam nepracovala, takže ale věřím, že i třeba, když jsi specializovaný nějaký doktor, nebo učitel na určitou jako třeba předmět nebo tak je tam fajn fakt si jakoby zatím jít. A tam se právě navazujeme na ten sponsorship, že pokud máš tady nějaký to zaměření a je tvoje pozice na seznamu, který se jmenuje Essential Workers for Australia, nebo něco takového se to jmenuje, a je tam prostě seznam těch specializovaných pozic, který oni tam prostě chcou, tak je šance, že ti zaměstnavatel dá sponsorship. Což znamená, že tě zasponzoruje, ty mu podepíšeš, že pro něj teda budeš pracovat teďka další třeba extra 2 roky, on za tebe zaplatí, hodně se to mění, teďka to myslím bylo kolem třeba $5,000 australských dolarů, plus ještě tam jsou pak nějaký další poplatky protože musíš různý policejní rejstřík, už takový takže kopie pasu, už se ti to tam, hodně věcí se musí tam překládat, takže to ještě jakoby naroste, ale většinou ten zaměstnavatel to za tebe zaplatí. Slyšela jsem, že někde jako jim řeknou, OK, tak my tě zasponzorujeme, ale musíš to zaplatit sám, což není legální, nemá se to dít, ale když tam fakt chceš zůstat, tak to prostě zacvakáš a jako dobrý. Já jsem právě nad tím sponsorshipem přemýšlela o tom i můj zaměstnavatel a byl tam totiž dřív i marketing manager, což oni by ze mě teoreticky mohli udělat marketing manager, povýšit, i když je to zase úplně jako trošku něco jiného a mohli by si mě v té firmě nechat, ale měsíc předtím, než jsme o tady to chtěli zažádat, tak se ta pozice vyškrtla z toho seznamu. Což znamená, že prostě buď to byste museli udělat grafika, nebo byste museli udělat třeba graphic designer, v té době ještě byl na tom seznamu, ale tam musíš dokázat, že na to máš jakoby to vzdělání, což já jsem absolutně neměla. Takže
tam to pro mě bylo jasný znamení, OK, tak prostě, jestli se tohle stalo, prostě ten měsíc, co jsme chtěli žádat, tak prostě to je pro mě znamení, že jako asi máme domů, nebo prostě cestovat. My jsme tady jeli potom na 6 měsíců cestovat, takže to bylo jako, buď to dostaneme rok, a pak procestujeme, ale možná asi míň, anebo to tady ukončíme a pojedeme prostě na 6 měsíců prostě cestovat po Austrálii, Novém Zélandu, ale Southeast Asia prostě procestujeme půlku světa. Takže tam jako byly 2 dobré možnosti pro mě. Jo, takže já říkám, já to prostě nechám na osudu. Ale jo, je tam fakt jako, chci tady zdůraznit, že prostě je to těžký. Je tam těžký jak najít si to bydlení, tak najít tu práci. A já vím, že já jsem v té době začala vlastně natáčet na TikTok a vím, že mi spoustu třeba 5 holek mi napsalo, že se zrovna přestěhovali do Austrálie, jak to teda funguje a to. A vím, že třeba 4 z nich odjeli po 2 měsících domů, protože prostě nenašli práci, našli třeba bydlení, kterým třeba úplně jako nevyhovovalo, ale jako dobrý, ale prostě nenašli práci. A mě bylo tak, když to bude říkal, ale jako to je prostě ta realita. No, je to těžký, cítíš se úplně bezmocně, protože jako ty víza neovlivníš a je to prostě ta nejdůležitější věc tam, na jakých seš vízech, jaký mají ty víza omezení a nic s tím prostě neuděláš, i kdyby se snažil. Takže je to těžký, je to hodně náročný, ale není to nemožný. No, ale když to člověk udělá, tak to stojí za to. Tak to stojí za to. Co se týče toho života, jakože tam, tak já musím To jsem se tě chtěla zeptat, a jestli bys mohla vypíchnout nějaké úplně highlighty, co třeba, a co ti třeba i doteďka tam chybí, jako tady třeba z té Austrálie. Já když jsem tam přijela, tak já říkám, pro mě to bylo úplně, já jsem žila ve snu a jak jsem se tam přestěhovala, tak tím víc, já si pamatuju přesně, jak máš ten jetlag a jak prostě jsi úplně tak jako malátný, jako to. A teďka se tam procházíš a teďka tam svítí to sluníčko a je tam prostě ty Bondi, ty icebergs, ty a ty na ně koukáš a říkáš si, ty vole, jakože, what the fuck. Tak já jsem měla konstantně, já jsem se hrozně bála, že se fakt probudím a že jsem si to úplně vysnila. Takže já jsem tam byla jak výříkově vidění, jako podle mě první půl rok. Jakože ne měsíce, ale fakt jako půl rok jsem byla jak výříkově vidění. Je pravda, že tam fakt všichni v 5 ráno jsou vzhůru a... Brutálně. Jakože jestli něco je největší rozdíl mezi Austrálií a zbytkem světa, tak je to, že v 5 ráno je největší provoz. Všude. Na pláži, kdekoliv. Tam je jakmile ještě před západem slunce, vlastně 20 minut před východem slunce, tak všichni každý den se chodí na východ slunce, podívat se na tu pláž. A ty jdeš taky, protože tam bydlíš a jako nechceš přijít o ten, protože zrovna, když zaspíš, tak je to nejlepší za východ slunce. Takže každý den kolem 5. hodiny ráno prostě seš ready, lidi běhání, jako teď se rozmohli run cluby všude, ale tam to je... Tam neběžíš tak, jako bys nebyl. Takže v 5 ráno a právě kavárny, restaurace už se všechno otvírá prostě v 5 hodin ráno, jo. Takže podle tam, jestli pracuješ v kavárně, tak musíš stávat tak ve 4, protože tam vlastně je fakt největší provoz před tou prací. Oni mají geniální jakoby life-work balance. Oni prostě žijou začínají třeba v 9 a oni žijou fakt jako ty 4 hodiny před tou prací, tak oni jdou na surfy, jdou na východ slunce, jdou se projít, jdou si zaběhat, jdou na brunch, hezkou snídaní, vyzvednout si kafe, ještě si předtím něco udělají, pak se hezky oblečou, namalujou, jdou do posilky a pak až teda jdou do té práce, že ten život před tou prací je úplně jak skoro celý den, ty tam toho stíneš strašně moc. No, chodí spát potom hodně brzo třeba? Jo, tam právě ty kavárny, které otvírají v 5, tak už v 1 jsou zavřený. Restaurace, které otvírají v 10 ráno nebo v 9 ráno, tak už jsou zavřený v 5 hodin večer. Takže tam fakt jako oni chodí spát hodně brzo, ale ani se tam třeba moc nepije. To jsem se chtěla zeptat, jestli oni vlastně hlavně žijou ráno, tak jestli tam je noční život, anebo právě moc ne, že se... Já si do teďka pamatuju, tak jsme byli v klubu a v Coogee, což je vedle Bondi, prostě beach club a to, a oni v 11 hodin vlastně vypli hudbu, vypli světla a jako ovečky nás takhle vyvedli z toho klubu, že už jako jdem do pastýlky. To je ideální. Pro mě taky. Já nevím, jestli někdo zažil noční život tady v Anglii, ale tady to začíná ve 12 o půlnoci. Jo. A to seš ještě brzo. To seš ještě brzo. Já jsem tady přišla a v 10 a říkám, to už bude, víš, jak v Česku to začíná kolik, v 7, v 8 už jako se začínají zaplňovat ty bary.
pary v 10 je vždycky úplně natřískané, tak my se tam nakračili v 10 a tam bylo úplně prázdno a já říkám, co to je, tady jako nikdo dneska nebude. A holky, ne, počkej, to se zaplní kolem půlnoci. A fakt kolem půlnoci to začalo chodit a já doma. No já říkám, cože, to už jsem myslela, že budu mít vytancované střevičky dávno, že už půjdu domů. A pak prostě jedeš do 3 do rána třeba, že jo, ale to je strašně pozdě jako pro mě, takže mě se mnohem více líbí ta myšlenka, že jako věda nazdar, tady jděte spát. Já to úplně vím, co myslíš, protože já, jak jsem přestěhovala do Anglie v prváku, tak my jsme šli vlastně, jako když jsme šli někam, tak jsme šli až třeba kolem 10. a nešli jsme do jednoho klubu. My jsme šli do jednoho klubu, ale pak jsme šli do druhého, do třetího, pak vlastně tam, pak si vzít takeaway a jsi doma třeba v 5 ráno, jo. A tady, já jsem byla prostě, jo, to byl můj lifestyle, protože vlastně staneš těch 5 ráno a teda jakože oni tam moc fakt jako nepijou, protože oni ví, že se v 5 ráno půjdou běhat, takže jasně. Tam se moc jako nepije. A prostě když jdeš už někam do baru nebo do klubu, tak kolem 11. ti většinou oni rozšinou ty světla, vypustí hudbu a jdeme, a opět v poklidu, víš, jako jdeme, pojďte, jdem si lehnout, jo, jakože, ale pokud je opět opět jak ovičky nás vedli z těch schodů, víš, opět, aha, tak se mějte. Takže to je úplně jako skvělý. A fakt jako ten život tam je hodně okolo. Já si myslím, že oni všichni říkají, že to je naše Bondi bubble. To je přímo jako název toho našeho lifestylu v Bondi. Takže tam prostě žiješ v takové bublině. Ono tam, když to řeknu jako hrozně, tam nevidíš nikoho, kdo by nebyl, jak jsem říkala, konvenčně hezký. Jakože tam jsou všichni, tam jsou prostě holky, které mají vypracovaný, opálený těla. Hele, moje kamarádka to zhrnula tak, že to vypadá, jako by všichni vypadli z Instagramu. Jo, a kdyby z Instagramu, oni vypadli z Love Islandu, jako jo, tam si fakt přijdeš a ono tě to tak jako pohltí, že chceš taky tak jako vypadat, že, ale je to takový trošku jako, na jednu stranu trošku toxický, ale on ti to tam nikdo nepředhazuje, jakože tam, když nikdo si na tebe neukazuje nic prostě, ale oni tam tak jako obecně prostě jako vypadají. Opálený totálně bohyně, a mají hrozně jako skvělý styl, oni mají takový ty jednoduchý krémový kousky, ale hrozně kvalitní, že jde úplně vidět, že je to kvalitní materiál. Fakt ví, jak se oblíkat, prostě nádherný baby. Chlapy, jako tam je venkovní posilovna na Bondi Beach. Tak tam bych já pořád. Jo, a můžeš si tam sednout do trávy a koukat. A já ti říkám, že jako jsou takový Adonisové. To je prostě opálený, totální řecký bohové, jo, a tam dělají prostě ty sklapovačky, no. A asi jsme všichni viděli aspoň jednou epizodu, jak se mu říká, Bondi Lifeguards, nebo Bondi Watch. Ne, a je to, se na to podívej, a to je vlastně, se právě natáčí na Bondi být něco jako reality show, ale to spíš, a jak ti záchranáři vlastně, ti plavčíci tam zachraňují ty lidi z té vody, oni vždycky běží s tím. Či namachaní ti tam vždycky běží po té pláži, aby někoho zachránili, jo? Takže nevadilo by mi se tam topit. Jo? No, neříkám nic, jakože fakt tam jsou dobře vypadající lidi. Neviděla jsem tam nikdy jakoby někoho, jak třeba je občas nikde na nádraží, jakože je vyložený člověk, který se jako o sebe evidentně nestará, tak já jsem tam neviděla vlastně v Austrálii jedinýho člověka, kdo by toto, takže oni se tam fakt jako o sebe starají a jsou tam hrozně pozitivní lidi, jsou tam hrozně nápomocní a já jsem nikdy v životě neviděla, jakože říkám, že Irové, Australani a Novozélanděni jsou tak strašně vstřícní lidi, že oni se rozdali, protože oni ti vlastně vůbec neznají, ale já si úplně pamatuju, jak jsme stěhovali nábytek a nám zastavil týpek z dodávku a říkal, tak to jďte sem, ne, já vás zavezu dom. A my si, že ano, jo, a kamarád, že jede za ní, takže nám nahodí toto. A úplně jako, my jsme koukali jak zera. Že vůbec jako vlastně nic za to nechcou a úplně jako to, jak oni prostě žijou tou pláží a prostě jak ten Ken, že prostě že chce být, jak se to bývá? Barbie. Já z Barbie. Že chce být beach, jako že chce prostě být ta pláž. Tak prostě to je jako, oni žijou s tou pláží. Oni se jdou pracovat jako do té práce, whatever, ale pak jdou zase na tu pláž. Jako oni tak jako žijou prostě tím surfíkem. No, to zní jako země úplně pro mě. No, a takže jako tam jako nikdy není tam vlastně žádný jako problém
problémy, lidi se tam nehádají, nejsou na sebe jako hnusní, prostě všichni jako life is a beach, jako prostě pohodlíčka, jo. O nic nejde. A právě třeba s tím bydlením, tak přijde mi úplně geniální, jak se tam lidi stěhují různě, hodně často, tak se nechává nábytek a spoustu věcí jakoby venku. Jo, takže na ty jdeš ulici, na že to ulici, jo. Já myslím, že to třeba i jako v Anglii Tu jsem to taky občas, občas dělala, ale tam je to jako extrém. Tam jdeš a normálně jenom po cestě vlastně do toho svého bytu novýho, tak už máš zařízený obývák. Já myslím, že jsme pak na Facebooku kupovali přes Facebook Marketplace, tam taky hodně jde, že si potřebuješ stůl, tak si ho prostě koupíš tam, ale 90% věcí, co my jsme pak měli v tom holobytě, protože on tam nic nebylo v tom bytě, kromě vlastně jakoby kuchyně zařízené víceméně, tak sedačku, kromě matrace, jo, to jsme říkali, to už teda byl jako extrémek, to jsme vlastně všechno našli na ulici. To je perfektní. A vždycky nám tam s tím někdo pomohl to odníst. Jako, já nesnáším Do stěhování těch do 8. do 8. patra, guys. No oni nám takhle, oni nám to pomohli odníst a pak až viděli to 8. patro a pak, že to asi bylo blbý. A jako fakt, my jsme tam nakoupili, nebo třeba věci, třeba byly trošku jako poškrábaný, nebo tak to prostě přetřeš. Já jsem byla měsíc nezaměstnaná, takže já jsem tam natírala všechno. Ale tak nějak se jakoby očekává za výměnu, že jakoby jak ty se budeš stěhovat, tak zase to pošleš dál, že to nebudeš jako prodávat někde nebo tak, ale že to prostě pošleš dál. Takže my taky, když jsme se pak stěhovali, tak jsme prostě všechno vytahali a to je jak takový ten bermudský trouhelník, prostě otočíš se a za chvilku it's gone, takže to je boží. Takže Austrálie je jak sen. Je to jak sen, ale fakt chci prostě upozornit na to, že je to strašně těžký tam najít práci, strašně těžký tam najít bydlení a je těžký být prostě, hlavně když třeba nikdy v zahraničí nebydleli a najednou odjedete do té Austrálie, tak je to mnohem větší extrém, než kdyby se třeba odstěhovala kdekoliv po Evropě. Ten let, jo, prostě. Už jenom psychologicky si myslím, Přesně. že když jdeš třeba do Norska nebo Holandska, tak víš, že za hodinu si zpátky v Česku, že jo, letu, nebo 2 hodiny. Jo. Takhle jako víš, že to je 24 hodin let. Přesně tak. A hlavně ten časový posun prostě nemůžeš jen tak někomu napsat, jak se máš během dne cokoliv. Tam si musíš pak jako vyměřit ty hodiny. Já vím, že pak před posunem času to bylo třeba, že když jsem volala mezi 5. a 6. hodinou ráno, což jsem teda byla vzhůru, pozorovala jsem ten sunrise, tak jsem si k tomu třeba dala někoho jako na video nebo tak, anebo jsem věděla, že pak musím hodně pozdě večer, třeba v 11 zavolat, že jsem si už pak musela, to už si pak jako zajedeš takový ty patterns, ale je důležité si to tak jako nastavit a vědět, do čeho jdeš, že fakt jdeš do toho, že nemůžeš tady sednout na let a za 2 hodiny být doma, jo, ten let je drahej, je kráva a trvá strašně dlouho, takže jo, je důležité se to. No a ještě na závěrem bych chtěla povědět otázku, na kterou mi chodí tolik otázek. Otázka, na kterou je největší poptávka Austrálie a pavouci. Austrálie a pavouci, to je jako, jestli se podle mě nejčastější otázka, co se mě někdy lidi ptají, tak jo, jsou tam. A jakože v té metropoli, jako třeba ta Sydney nebo tak jsou taky pavouci, ale rozhodně ne tolik, jak když třeba jdeš pak na road trip někam karavanem. Ale kde oni se jako, stává se kolikrát, že třeba oni tam jsou hodně huntsmeni, takový ti huntsman spiders. Jo, ti velcí, oni nejsou jedovatí, ale fucking vypadají úplně otřesně. A si pamatuju, jak co s tím děláš potom? No takhle, když ho máš na dveřích, tak používáš zadní vchod týden, dokud ten pavouk neodleze. No a dobře, tak co kdyby prostě se mi usídl tady? No tak už se stěhuješ. Jakože můžou to zabít? Zabíjí se to? To většinou vyhodí ven, to normálně chytíš do skleničky papírem, anebo jsou takový ty spider catchers a to vypadá jak mop a on ti tak jakoby, jo, tak to. Ale jako kontroluješ si boty, no, než si nazveš, protože jako v tom městě, když není to běžný, že by tam byl třeba nějaký jako jedovatý, tak není to nemožný, prostě to je Austrálie. Takže proto tam všichni chodí boso. Jo, tam chodíš na boso, no to je taky další věc, za Austrálení chodíš všude bosky. Ať už jdeš na nákup na běžnej nebo kamkoliv, tak jdeš bosky. Ale fakt jako ty pavouci tam prostě jsou, takže koukat do bot. Večer, když jdeš na záchod, tak se prostě kouknou do záchodu, jestli tam někde prostě, protože někde ty pavouci jakože splachujou, víš, taky se může stát, že prostě tam to. Ale já si pamatuju, jak prostě oni mají hodně takový jako ty křáky, víš, a když jde třeba
po chodníčku a jak nám doma převyšují ty křáky, tak oni si tam dělají pavučiny a když jdeš večer, tak normálně se kolikrát stane, že jdeš a projdeš tou pavučinou a teďka největší panika, protože nevíš, jestli tam byl pavouk nebo ne. Takže úplně, že totální paranoja, tak já už jsem, co jsem dělala. A tak jsem si vzala vždycky klacík, to byl moje vycházkový klacík a já jsem takhle před sebou prostě měla natáhlou ruku a tím klacíkem jsem dělala kouzla, abych jakoby namotala tu pavučinu na to okolí a pak jsem přišla domů a jenom vidím úplně ten uchoválec, cukrová vata, úplně namotaná na těch tělech, říkám, no to bych měla všechno na hlavě. Říct, že holky od koní tě to asi hodně dobře znají, protože ty jak vlastně jedeš na koních mnohem víc, než chodí lidi, tak ty sbíráš přesně ty pavučiny, tak my jsme s holkami jezdili, ale ty děláš to samé, ale s bičíkem. Tak to je úplně to samé, úplně to samé, fakt jako, takže to je takový nepříjemný. A na co se tam pak dávat pozor, tak paradoxně jakoby jasně, žraloci a vidíš to prostě pořád, že jsou různý cases a já jsem si teda myslela, že nebo nejvíc, jakože oni tam mají hodně sítě, víš, na žraloky, ale Austrálani proti tomu hodně protestují proti těm sítím, já úplně proč? Ale je to proto, že v těch sítích se zachytávají vlastně jiný rybičky a různý jako podvodní život, takže za prvé je to trápení jako těch a za druhé oni jak tam pak vlastně se zhynou, tak je to vlastně jako by lákadlo pro ty žraloky, že se právě jedou k těm sítím a že se s nima třeba prorvou a fakt jako by to třeba na Bondi Beach, že právě se natahujou sítě vždycky na každou sezónu. Ty je nevidíš, oni jsou někde, jako jsou nějaký podmořský sítě, takže ty je nevidíš, ale vím, že to, proti tomu vybíhá hodně jako petice, že už ty sítě nechcou, že je to víc nebezpečný. Asi. Víš, žraloku přitá. Jo, ale já jsem vždycky myslela, jo, prostě žraloci ti jsou někde, prostě žijou někde úplně tam, jo, ale tam je naprosto běžný, že seš na pláži nebo seš v moři a oni už to, oni jsou na to tak zvyklí, že prostě siréna, ani ne jako moc hlasitá, a jenom řekne, OK, guys, jestli nechcete, aby vás kousnul žralok, tak pojďte z vody ven, máme tady, protože oni mají ty radary různý, mají drony, takže vlastně vyjou a že tak jako v klidu postaví tam takovou žlutou značku, shark, něco shark warning a ty prostě buď z té vody vylezeš, nebo jako oni, no tak jako tě kousne zadek jako žralok, takže jako radši asi vylezne, takže to tam jako ohlásijou. Pak teda třeba za 20 minut řeknou, OK, už je pryč, můžete zpátky do vody. Úplně naprostá běžná věc, no přijdeš na pláž jakoukoliv, Coogee, Tamarama, což je třeba jako zrovna jako u toho, u Bondi a tam prostě vidíš zapíchnutý žralok, tak jdeš dáš, dobrý, tak dá. No, ale já jsem vždycky říkala, jo, tak oni budou daleko, že? Tak já vždycky úplně v pohodě, jsem se tam koupila na surfíti a pak jsem objevila profil někoho, kdo má dron a lítá nad tím mořem, víš. A to tam většinou, to vždycky na každé pláži má třeba jeden, jako kdo je takový nadšenec do toho a právě dronuje takhle jakoby na tom. A tam pak vidíš, jak jsou ti žraloci fakt jako blízko. Že ty tam sedíš na tom surfu, vlastně čekáš na tu nějakou green wave. On tam vedle a jako jo, a ty to nevidíš, ale na tom dronu vidíš, že fakt je jako blízko. Takže já už jsem pak měla pravidlo nebýt poslední jakoby na tom line-upu. Nebýt co nejdál a prostě vždycky tam mít nějakou kořist přede mnou, která je víc v tom moři, anebo už jsem si nožky, že jsem si vždycky dávala plát, tak jsem se vždycky dávala nahoru, jen jsem tak jako koukala toto. Takže neměla jsem tam jako osobní zkušenost s tím, že bych viděla, jak někoho zakousne žralok, ale vidíš tam prostě pokousaný surfy, jako hlavně když jsme třeba jeli pak nahoru na ty roadtripy, tak tam normálně byly jako okousaný surfy, jako od žraloku, nebo tak, jo. Takže děje se to není jako, že fenomén je Austrálie žraloci, ale fakt jako se to děje. Ale víc než žraloky si myslím, že by se lidi měli bát a dávat si pozor na meduzy? Ne, na rips, takový ty jako přívalový. Jo, rip currents, ty zpětné proudy. Jo, zpětné proudy. A když se podíváš na pláž, tak většinou je nejlepší prostě, když už máš třeba nějakou svou local pláž, tak já jsem šla tím plavčíkem, za tím Adonisem a jenom říkám, hele, kde jsou tady, na co si mám dávat pozor, ale mi řekne, hele, tady bývá riptide, tady bývá riptide, tady bývá riptide, většinou oni to označujou. Když si toho všimnou teda čas, tak to jakoby označou, že se tam nemá plavat. Ale oni ty riptides se používají hodně, když už jsi profesionální surfař,
tak ti Riptides tě hezky odvezou až na úplně zelené, jo. Jenomže lidi to pak vidíjou a říkají si, jako tam normálně jsou surfaři, tam jakoby můžu a vůbec si neuvědomí, že to je ten Riptide, že když nemáš ten surf, tak ti to pohltí a už se jako nevrátíš, jo. No. Takže to je vlastně proud, který tě stáhne úplně jakoby dovnitř a ty, když se snažíš proti tomu proudu, tak ti to vlastně utopí, musíš jakoby do strany, takže... Ale to bych možná jenom upozornila, že to je všude v Asii strašně časté, i na Bali a jakože všude vlastně Indonésie. Že lidi si myslí, že se jako lidi topí, protože je něco kousne nebo protože mají křeč, ale tam jsou fakt jako ty zpětné proudy strašně silné, takže na to a já si myslím, že lidi ani neví, jak z toho třeba vyplavat. Že fakt, jestli máš plánu cestovat nebo bydlet u pláže nebo minimálně v té Austrálii, tak prostě fakt si to nastudovat, jak z toho že jedeš vyplavat. jako jednou do Chorvatska, do Středozemního moře, kde to tak není podle mě není, tak jako, takže můžeš být v klidu, ale fakt jako pak, když tam jdeš a vidíš, jako kolik úmrtí je tam kvůli tady těm Riptides, anebo že se někdo žene prostě do té vody a nezná tu vodu vůbec a pak si tam za ním běží dalšího zachránit, tak takhle prostě umírá spoustu lidí, že fakt jako do těch Riptides, no. Takže Sinchoba, tak ani ne tak žraloků jako vody, no. Ale třeba konkrétně Bondi Beach je strážená pláž, takže tam jsou od rána do večera, do určité hodiny jsou tam právě ti plavčíci, kteří právě vytahují tady ty lidi z těch Riptides na běžných na běžné bázi, ale pak jsou tam fakt jako nechráněný pláž, kde nevíš, jestli jsou žraloci, nevíš, kde jsou tam Riptides, jak se ta voda chová a je to jako nebezpečný. A to celkově bych řekla, že je pravidlo, kdekoliv člověk pojede. Pokud tam na té pláži nevidíte lidi, že se koupou ve vodě, tak se tam taky nechoďte koupat, protože se tam ti lidi z nějakého důvodu nejsou. Právě, no, nebo se zeptat lokale, jako proč tam lidi nejsou, že je to fakt jako, že to je takový, že jsem se naučila tam právě tu vodu sledovat a jako trošku mít o tom povědomí, že tak abych taky neskočila do první vody, kterou bych viděla, trošku bych si tato. Ale existuje super apka, a jmenuje se to nějak Shark Radar a my jsme si právě stahovali, když jsme cestovali po Austrálii a tam vlastně vidíš, kdy tam naposledy byl ten žralok a oni, já nevím, jestli ty žraloci mají čipy, nebo jestli oni vlastně těch dronů jim jako označujou a ty víš, kdy přesně tam je žralok, jestli tam je teďka žralok, když je to právě ta nechráněná pláž, nebo vidíš, kde se zhruba ten žralok pohybuje, nebo jestli tam třeba už ještě celý den nebyl, takže dokážeš si to tak aspoň jako sám pro sebe. Protože ne všude jsou nádherný pláže, které prostě nejsou střežený a ty si to trošku tak se podíváš, že většinou tam jsou i ty Riptides zaznačený právě zhora, že tam jako je dron. Takže zhruba víš. A jakoby vidíš, no. Takže fakt si na to dávat pozor, no. No, a ještě za nějakou větou bys to zakončila, takhle shrnula Austrálii. Ne, bych fakt řekla, jestli o tom někdo přemýšlí, do it. A jako, já občas říkám, já o tom mluvím, tak to vypadá, že lidi chci odradit, ale to vůbec, já fakt jako, ta Austrálie to byl největší splněný sen, který jsem ani nevěděla, že mám, byl to nejlepší rok mýho života, nebo jeden z nejlepších, já si myslím, že toto, ale byl to fakt jako neuvěřitelný, myslím, že mi toho hodně toho naučilo, myslím, že mě to fakt jako poznamenalo na tom, jak jsem začala třeba o životě přemýšlet, nebo hodně to ve mně nechalo, hodně jsem si od tam odnesla. Myslím, že jak osobnostně, tak prostě zkušenostma a mluvit o tom budu do konce života, prostě podle mě už jsem úplně otravná, jakože vždycky bydlela jsem v Austrálii, že fakt jako jsem úplně, už je taková ta part of my personality, že to musím všem prostě jako o tom vykládat. Je super. Ale takže jako to, ale fakt vědět prostě, že si to tam musíš jako vybojovat, každý den tam je boj, vždycky tam máš nějaký boj s těma vízama, dokud ty víza budou existovat, takže být tam fakt připravený na to, že se může stát, že prostě za 2 měsíce nenajdeš práci a pojedeš domů, ale zároveň to může být fakt nejlepší zkušenost tvýho života, takže je to fakt na tobě, hodně věcí tam neovlivníš, ale já věřím, že fakt jako jestli pro tebe něco je, if it's meant for you, it will find you a tím bych to asi zakončila. Tak jo, tak my se s váma loučíme a uvidíme se u další epizody. Ano!